Tak jenom krátké video jsem chtěla natočit. Kolega Planor Bela se mě ptal, jestli budu do akvária umisťovat okružáky. Tak tohle to je, prosím, odpověď. Tady je jeden z těch větších. To je ten, co se tu vylíhnul z vajíčka. A hlavní odpověď je tohleto. Tak prosím, jsou okružáci všecko samozřejmě. Támhle levatky. Mám tu samozřejmě i piskořky. Takže ano, šneci jsou. Šneci skutečně jsou. A vzhledem k tomu, že tady mám spoustu rostlin, které zhazují listy z emerzu na submerz, takže si myslím, že jsou pro mě momentálně velmi žádanými pomocníky, takže se proti jejich množství nijak nebudu bránit. Takže tak nějak. To je asi odpověď pro kolegu Planorbela.